Takže dobrý večer, koukám, že většina z vás odešla, tak to mě velice lichotí. A já jsem teda Kristýna a vystudovala jsem na FSS environmentální studia, což je teďka všemi lidmi milovaný obor, samozřejmě po tom, co se teďka stalo tam. A nicméně spasí veganský svět, to je samozřejmě velice diskutabilní otázka, a která vás se měla právě nahnat, což se očividně moc nestalo. Nicméně, já vám tady budu říkat spíš takový ty nudný fakta, co se týká jako životního prostředí ve vztahu s živočišnou spotřebou, produkcí a podobně. A s tím souvisí nějaké socioekonomické problémy, protože to samozřejmě působí i na lidi. Takže prosím, nezívejte na hlas, protože mě by to potom hodně znervozňovalo. Co se týká těch dopadů živočišné produkce na životní prostředí, tak ono to samozřejmě dopadá na spoustu různých témat, které si tady teda během nějakých 40 minut projdeme. A na konci se vlastně vrátíme potom zpátky k té otázce, zda teda veganství opravdu spasí svět, či ne, a může projít nějaká diskuze. Tak, co se týká toho ovzduší obecně a těch klimatických změn, tak ona vlastně živočišná produkce tak působí nebo je zodpovědná za 14,5% jako veškerých skleníkových plynů, které jsou tvořeny vlastně lidmi obecně, a což je nejvíc právě teda oxid uhličitý, metan, a jenom tak pro představu, tak například ta doprava obecně, tak ta je zodpovědná za nějakých 13% těch skleníkových plynů, takže vlastně ten chov takzvaných hospodářských zvířat je na tom ještě obecně hůř než doprava. A z toho ten metan tak se podílí na 14% těch skleníkových plynů, což z toho je 1/3 chovů právě skotu, obecně hnojení a tak. Ten metan tady konkrétně zmiňuji spíš z toho důvodu, že on je trošku víc jako problematičtější než CO2, než oxid uhličitý. Protože oxid uhličitý se v té atmosféře odbourává fakt stovky let, jo. A ten metan, ten mnohem rychleji. Ten prostě do 10 let tak je vlastně skoro fuč. Takže ono je mnohem jako efektivnější se spíš právě zaměřit na odbourávání nebo snižování emisí právě toho metanu. A tady samozřejmě v Česku tak ty čísla jsou trochu jiný. A co se týká obecně toho zemědělství, tak ty emise tam jsou ta 6,7%. A zase ale většina z toho tak je z chovu takzvaných hospodářských zvířat obecně z toho zemědělství a tak dále. A právě teda i u nás, tak ta takzvaně hospodářská zvířata vyprodukuje skoro 9 milionů kilogramů emisí za rok. Potom zároveň, co se týká toho životního prostředí a živočišné produkce, tak vlastně tam ještě se nebo je způsobené ty emise amoniaku, což způsobuje obecně jako okyselování ekosystémů a kyselý deště a podobně. A jen tak jako pro představu, ta rostlinná strava dokáže ušetřit teda něco přes 4 kg emisí toho oxidu uhličitého, ale to víc se podíváme na ty grafy. A tady vlastně na tomhle grafu tak je jsou znázorněny nějaké potraviny a jejich podíl vlastně na té, nebo ta uhlíková stopa jich, přičemž můžete vidět, že to největší stopu, tak právě má ta živočišná produkce, takže většinou nějaký maso, sýry, jo, nejhůř teda na tom je právě, jsou teda ovce a sokot, nějaký krávy a tak dále. Oproti tomu prostě luštěniny, zelenina a podobně, tak ty jsou úplně na konci. Tady ještě je to ve srovnání, jen tak pro představu, vlastně ten skleníkový efekt z produkce potravin, co se týká jako ujetých kilometrů. Mám to tady hlavně z toho důvodu, že tady je znázorněný i biochov. No, protože ono jako hodně lidí třeba argumentuje tím, že je v pohodě, že jo, já budu brát tady prostě nějaký lokální maso z nějakých ekologických chovů a tak dále. Ale právě, že vůbec, jo, moc si tím jako nepomůžou. Je vidět, že v některých případech ty emise jsou ještě mnohem vyšší.
Ono v těch biochovech většinou tam odpadá třeba jenom ta doprava, jo, ty emise vlastně skleníkových plynů z té dopravy, protože většinou je to teda lokální. Nicméně ty ekologické chovy zase víc potřebují třeba tu půdu, potřebují jako víc toho prostoru. Tady potom tyhle grafy ukazují emise, co se týká zase nějakého stravování. Jo, takže můžeme vidět, že nejvíc toho spotřebují zase lidi, kteří třeba to maso, nějaké mléčné výrobky spotřebovávají opravdu hodně. Většinou právě to jsou západní společnosti. Jo, a zase teda veganství je na tom nejlépe. Tady potom na těchto grafech tak je ukázáno vlastně, kolik by se ušetřilo oxidu uhličitého podle způsobu stravování, které nejsou úplně jako obvykle. A nejlépe nebo nejvíce zase ušetří právě ta úplně čistě rostlinná strava. Vegetariánci a tak dále taky jsou na tom lépe. Přiznám se, že některé stravy ani jako neznám nebo slyším poprvé nějaký fair and frugal a podobně. A tady tyhle ty čárky, to je rozptyl. A ten rozptyl většinou ukazuje, že samozřejmě během toho vegetariánství to ukazuje, že buď to můžete spotřebovat toho těch mléčných výrobků, sýru a podobně, méně nebo více. Od toho ten rozptyl tam je. U toho veganství ten rozptyl zase není tak markantní. Tam to záleží spíš na spotřebě nějakých nelokálních potravin víceméně. Tady dokonce zdravotní ústav státní tak udělal takovou zajímavou infografiku, kde je jako cuketový guláš versus hovězí. Tady teda už není jenom ta uhlíková stopa, ale například i spotřeba vody, k té se potom taky dostaneme. Tady zase jako je vidět, že ten hovězí guláš prostě toho spotřebuje mnohem markantně jako víc než prostě nějaká jeho rostlinná alternativa. A je tady vidět, kolik by se vlastně ušetřilo, kdyby jenom třeba polovina těch porcí jako toho hovězího guláše byla právě ta rostlinná. Co se týče té vody, tak ono, ta živočišná produkce, tak ta spotřebovává téměř 30% veškeré vody, která se ale používá v zemědělství, což z toho je nějakých 20% veškeré vody, který spotřebováváme jako lidi. Protože samozřejmě zvířata něco musí jíst, jo? Takže to je je tam v tom ta spotřeba, že se zavlažují například nějaké pole s pícninami, které jsou potom pro výkrm právě těch takzvaně hospodářských zvířat. Tady zase jen tak pro představu, kolik spotřebujeme litrů vody na kilo masa, až teda těch 20 000 litrů, což nejhůř zase na tom je toho vězí. A je to jako, kdybyste se teda sprchovali celý rok. A potom dochází k různému jako znečišťování těch vodních zdrojů. A například dochází k takzvané eutrofizaci, což je vlastně dodávání dusíku do těch vodních zdrojů, což je i přirozený proces. Nicméně vlastně tím, jak ty zvířata jsou třeba chovaná na těch polích, pastvinách a různě, tak dochází jako k nadměrné té eutrofizaci. Jo? A tím pádem oni se tam třeba dostávají ty fekálie, v těch fekáliích jsou různé hormony, antibiotika, ale potom teda to znečištění vodních toků dochází i právě nějakým hnojením, že se používají pesticidy a podobně. Jinak jenom taková otázka do publika. Co si myslíte, kdo nejvíc spotřebovává antibiotika, jestli lidé nebo zvířata? Kdo si myslí, že lidé, tak zvedněte ruku. Takže zvířata, myslíte, že nejvíce? No, tak máte pravdu. Právě celosvětově ta zvířata jsou největším konzumentem antibiotik, protože oni se ty antibiotika jim dávají už jako, i když nejsou třeba nemocný, ale pro jistotu, protože jsou právě namačkaný v těch halách, většinou v těch velkochovech a podobně, jenomže potom dochází k takzvané rezistenci na ty antibiotika,
což vytváří zase různé mutace, různé jako viry, patogeny a podobně. A potom máme třeba i různé pandemie. Jinak k tomuhle, kdo by se jako tohle zajímal, tak je celkem zajímavý seriál, dokument na Netflixu Pandemic, a který se teda zabývá tady těmihle antibiotiky právě i co se týká té živočišné výroby. No a samozřejmě tou eutrofizací například tak dochází k rozmnožování řas, což způsobuje například vymírání ryb, poškozování korálních útesů a vznikají mrtvé zóny, jak tím znečišťováním, ale zároveň také nadměrným rybolovem. Jinak těch mrtvých zón už je dneska přes 400. A jinak jako ty korálové útesy celkem potřebujeme, ty teda se neničí jenom jakoby tím znečišťováním, ale obecně i globálním oteplováním. A ty korálové útesy mají samozřejmě mnoho funkcí, jak pro ten život, ten mořský, ale také oni vlastně cirkulují vzduch a dokonce absorbují teplo, takže co se týká těch klimatických změn, tak ty korály jsou opravdu hodně důležité. No, tady zase nějaký grafy. Kolik různý zase ty potraviny jakoby spotřebovávají té vody. Jo, takže zase prostě skopový je na tom nejhůř, ale na druhé straně tak tam jsou třeba ořechy. Ty vody jako spotřebovávají opravdu hodně, ale zase nějaký jako luštěniny, obiloviny, zelenina, ovoce jsou na tom nejlépe. Tady je to zase ve vztahu, co se týká té stravy. Takže nejméně zase spotřebovává prostě ta čistě rostlinná strava, nejvíce prostě lidi, kteří jí jako klasicky maso a všechno. Tomu bych ta navázala na tu půdu. A to je taky ta obrovským problémem, hlavně v dnešní době, kdy vlastně ten chov hospodářských zvířat, co se týká tomu chovu jako na těch pastvinách nebo právě ty pole s těmi pícninami, tak to pokrývá až 70% zemědělské půdy, což je celkově ta 30% toho suchozemského povrchu země. To má obrovský vliv na biodiverzitu. Jo, hlavně co se týče odlesňování, co se týče zase znečištění těch vod a tak dále, zase kvůli tomu hnojení a teda. Protože samozřejmě potřebují vždycky nějakým způsobem ty pole udělat nebo nějaký ty pastviny, takže dochází k tomu odlesňování. Jinak jen tak pro představu, kolik je na světě zhruba dneska právě takzvaně hospodářských zvířat, takže oni samozřejmě nějakou tu plochu taky spotřebují. Jinak právě to zemědělství, tak to za to odlesňování může z 80%, a to hlavně kvůli pěstování soji, což zase jako hodně lidí argumentuje tím, že to je kvůli nám veganům, protože prostě jíme soju a tak dále, ale samozřejmě to není pravda. Ta soja se pěstuje právě kvůli výkrmu toho dobytka. Největším problémem je to právě v Latinské Americe, ale to vám potom povím později. A tady vlastně tu soju, že jo, co prostě spotřebováváme, tak z velké části je ze Slovenska nebo potom z Francie a podobně. No. Potom samozřejmě ta dochází k degradaci obecně té půdy, protože se tam jako pěstuje, to zemědělství je prostě hodně intenzivní, používají se především dusíkatý hnojiva, herbicidy. Jo, a zase vlastně je to samozřejmě všechno uzavřený okruh, takže to zase souvisí i se znečišťováním těch vodních zdrojů. Ale tady jen tak pro představu. A kolik vlastně spotřebuje jako ty plochy strava, která je teda zase taková ta standardní, no, americká, takže tam je spíš převaha těch živočišných produktů a na druhé straně ta veganská nebo ta čistě rostlinná. No, takže kdybychom jako pěstovali jenom pro ty lidi, jako pro přímou spotřebu těm lidem, tak nepotřebujeme ani tolik té půdy, tolik té plochy a mohlo by potom dojít k tomu, že naopak bychom mohli obnovovat právě ty lesy a podobně. Zase jen tak pro představu, které země tak spotřebovávají toho masa nejvíc. Jo? Jak jsem jako zmiňovala, většinou to jsou právě ty jako západní země, spíš nějaký ty
rozvinutý a Česko na tom není úplně jako nejlíp. Tomu teda trošku blíž k té deforestaci, jak jsem vlastně zmiňovala, tak nejhůř na tom je Latinská Amerika, kde už je vykáceno jako celkem většina právě toho dnešného pralesa a zase spíš to je kvůli pastvinám a polím s pícninami, hlavně ta s tou sojou pro ty hospodářské zvířata. Jo, což vidíte, to je nějaký 75%, jinak se to vyváží jako všude možně i do Severní Ameriky. A samozřejmě jako ty deštné pralesy jsou strašně důležitý, protože i proto jako rozmanitost a je tam jako většina druhů jako živočichů, který ještě máme. A jak se říká, jsou to taky plíce světa, takže to má jako další velký negativa. S tím právě souvisí ten pokles té biodiverzity a vymírání druhů, kdy podle vlastně zpráv z OSN z roku 2019, tak ty teda vypočítali, že vyhnutí hrozí už 1 milionu z nějakých 8 těch druhů, vlastně těch živočichů. A vlastně někteří věci se domnívají, že my jsme možná jako už v 6. vymírání v historii, což jako většinou během těch masových vymírání tak zemře nějakých 60 až 95% živočichů, ale i rostlin a podobně. A ta planeta se z toho jako zotavuje miliony let. Zase tomu vymírání je to kvůli hlavně té deforestaci, jasný, taky znečišťování těch vodních toků, takže co se týká toho mořského života, ale dokonce i to kvůli lovu. A dokonce, což je jako zajímavé, tak tomu vymírání se nevyhnou ani takzvaná hospodářská zvířata, což teda zhruba asi ta 1/4 z těch 8000 plemen, tak hrozí vyhnutí, protože to vlastně to zemědělství a ten živočišný průmysl je strašně intenzivní. Klade obrovský nároky na ty zvířata a vzhledem k tomu, že ty zvířata se prostě selektivně šlechtí, tak oni potom jako jsou víc potom náchylní na ty onemocnění, protože se prostě šlechtí tak, aby víc nabírala třeba na váze, víc produkovala prostě nějaký mlíko, vejce a podobně. Tady s tím je teda obecně souvisí i migrace těch živočichů kvůli té deforestaci, zase samozřejmě se potom stěhují někam jinam. Tady, nevím, jestli to jde vidět dobře, nalevo je, jsou nějaké jako známější zvířata, která už vyhynula, a to v 21. století. A na té druhé straně 32 nejohroženějších zvířat jakoby v současnosti. No. Takže vlastně, ale prakticky jako denně furt něco jako vymírá. Ale většinou, co ty zvířata jsou, tak je to kvůli lovu. A zároveň taky jako kvůli zhoršení životního prostředí těch zvířat. Zase pro představu. A jenom jako kolik procentuálně tak je takzvaných hospodářských zvířat, lidí a té divočiny. Jo? Že je to jako fakt prostě obrovský. A pro jako takové obrovské množství zvířat, tak my potřebujeme prostě pěstovat samozřejmě nějaké rostliny, nějakou tu soju, kukuřici a podobně, abychom je uživili. Místo toho, abychom to přímo dávali právě těm lidem. Samozřejmě v té živočišné produkci tak se produkuje také odpad. Je to teda kolem 13 miliard tun ročně jako po celém světě samozřejmě. Většinou tady ten odpad je velice toxický, škodlivý, protože jedná se teda hlavně jako o ty fekálie. Nejhůř na tom jsou prasata a nějaká drůbež, protože jim se dávají, nebo dává jako ta potrava, která je bohatá na bílkoviny. Jo, a kvůli tomu vlastně oni v těch výkalech tak mají vysoké hladiny toho fosforu, dusíku a podobně. Což je zase právě špatný pro půdu a pro tu vodu, pro ty vodní zdroje. Jo, zase vlastně, jak se zmiňovala, tak v těch fekalích taky jsou právě ty antibiotika, různý hormony, potom zase pesticidy a podobně. Jo, a vlastně to má vliv na ty vrchní vrstvy té půdy a vodu. Potom to je
zase jateční odpad, ten tak je celkem jako problémový, protože tam samozřejmě se množí různý patogeny těch mikroorganismů a podobně, takže známe asi salmonelu a tak dále. Jo. Jinak zase, jako je tady dobře, jsou ta USA, kde je to nejhorší, že ty zvířata tam teda vyprodukují mnohonásobně více než lidé. A potom bychom se dostali k těm socioekonomickým problémům. Souvisí to prostě jak s tou živočišnou produkcí, tak obecně s klimatickými změnami. A my vlastně z masa, z živočišných produktů máme pouhých 17% kalorií. A celosvětově samozřejmě v různých státech, to je jako různě. A zatímco spousta lidí na světě, tak trpí podvýživou. Jo. Přitom právě většina těch hospodářských zvířat takzvaně, tak jsou chována v rozvojových zemích. Ono, tady ten průmysl se do těch rozvojových zemí právě jako hodně přesouvá, za prvý třeba taky kvůli tomu odpadu, že ty tamnější státy na to nemají úplně nějaký normy, navíc je to samozřejmě levnější, ale paradoxně, jak vidíte vlastně potom tady na konci, tak v těch rozvojových zemích se to ani jako tolik nespotřebovává, potom se to jako všechno spíš odváží. A zase vlastně většina té produkce, té kukuřice, soji a tak dále, je pro výkrm hospodářských zvířat. A jsou prostě takové výpočty, že kdyby jako došlo jenom k redukci té spotřeby toho masa, hlavně teda pro ty jako rozvinuté země, tak by to celkem jako zatočilo právě s celosvětovým hladem. Jo, tady teda by se zvýšil ten dostupný počet kalorií o 70%, což je jako hodně. S tím souvisí zase ten nedostatek vody, vzhledem k tomu, jak to znečišťujeme, že tím zemědělstvím a podobně, že to teda hodně jako se spotřebovává. Navíc to, že to zemědělství a živočišná produkce je velice intenzivní, tak ono to z toho trhu jako vykopává právě ty drobný menší zemědělce, který zase jsou většinou v těch rozvojových zemích. Jo. Oni prostě nejsou vůbec na tom trhu konkurenceschopní. A čímž dochází k zvyšování nezaměstnanosti. Jo, a potom teda k migraci, což teda zase podle OSN je jako dneska velký problém, nebo posledních pár dekád, kdy vlastně ti lidé z těch vesnic tak migrují do velkých měst, aby vlastně ani neumřeli jako hladem například. Jo, obecně potom to má vliv na lidský zdraví, buď to jako co se týká těch klimatických změn, a co jsem zjistila, tak vlastně díky tomu, že v některých třeba oblastech je jako teplej, tak se rozšiřují lidský infekce, které jako předtím na těch místech nebývaly, takže například malárie. No a potom samozřejmě v té živočišné výrobě někdo musí pracovat a většinou tady tyhle zaměstnanci tak mají obrovské zdravotní problémy, jako to, že právě jsou v tom prostředí, jsou tam ty výpary a podobně a může to dokonce způsobovat smrt. Nemluvě o tom, že tady ti lidé většinou prostě nemají na výběr a nemůžou tady tuhle práci opustit. Neříkám, že je to úplně přímo jako v České republice, ale v jiných zemích tak tam většinou právě pracují migranti. Tady teda zase taková infografika, kolik jako kilo prostě nějakých obilovin, tak nasytí kolik lidí a versus jako třeba 1 kilo masa. Taky bych chtěla zmínit, a že existuje něco jako udržitelné ekologické zemědělství, které jako samozřejmě známe už i tady jako v Čechách, není úplně jako všude, protože právě není intenzivní, že jo. Nevyprodukuje jakoby těch potravin tolik, nicméně je mnohem víc šetrné k životnímu prostředí, k té přírodě, nedegraduje tu půdu tolik, takže tu půdu zachovává například i pro další generace. Navíc to ekologické zemědělství je více náročné jako na lidskou práci, takže tam
jako vidím spíš takovou možnost, jako kde se třeba ti lidé mohou zaměstnat, třeba v té živočišní produkce a podobně. Tady jsou asi jenom nějakých pár zásad, které to ekologické zemědělství má. Většinou se redukují právě ty dusíkaty hnojiva, nějaké jako pesticidy a tak dále, ale právě oni tam mají i ohled jako na tu socioekonomickou sféru, takže to myslí jako na ty lidi, na ty menší zemědělce a podobně. Čímž se dostáváme už k tomu, jestli spasí veganský svět, což je zase jako otázka na vás, jestli si myslíte, jestli ano, tak jestli zvednete ruku, kteří si myslíte, že ano. A ne? No, tak máte pravdu vlastně tě druzí. Víceméně. Ne, jako není to samozřejmě jako tak jednoduchý říct, prostě záleží jako na spoustě aspektech. Tady jenom na tomhle grafu tak je prostě ukázáno od nejméně efektivních po nejvíce efektivních jako věcí nebo činností, co prostě jako jednotlivec můžete dělat. Jo? Takže prostě tady jo, dobře recyklovat. Jo, to je prostě asi jasný, ale právě ta rostlinná strava, tak ta patří mezi jako jako nejefektivnější způsoby, co dělat. A úplně teda nejefektivnější, tak je mít třeba méně dětí. Nebo žádný třeba, že jo. Jo, jasně, jako asi úplně to všichni nemůžeme ovládat, ale... Ale zase tady je třeba být bez auta, což jako je pochopitelný, že ne každý prostě jako může fungovat bez toho auta, když třeba jste z vesnice, dojíždíte prostě někam do města, potřebujete toto auto a nemáte asi peníze na to, abyste měli elektrický a tak dále. Nicméně jako ta strava je celkem jako vlastně jednoduchý způsob, jak jako pomoct nebo jak zredukovat vlastně nějakou tu svoji ekologickou stopu. Tady vlastně z takových těch novějších zpráv tak je jenom jako ukázáno, kam můžeme směřovat, co se týká jako globálního oteplování, jak jako může ta budoucnost vypadat a ne, což záleží samozřejmě jako na nás, jako na lidstvu. Což je jako strašně složitý, protože je to globální problém, na tomhle se musí jako zhodnout celý svět a prostě je pochopitelný, že jsou jako země, které úplně nebudou jako tady něco dělat s životním prostředím a podobně. Jo, my máme nějaký New Green Deal, pařížské dohody a podobně, ale ono se ukazuje, že to není efektivní. Jo, protože pokud na tom se nebude podílet celý svět, tak jako nic moc, jenomže prostě některé státy jsou zmítané válkou, asi nebudou úplně řešit životní prostředí, nebo zase hladomor a tak dále. Nicméně zase jako ty klimatické změny působí právě jako úplně na všechny, jak především ta na ty rozvojí země, tak i na nás můžeme vidět, že tady je právě degradace půdy, je tady eroze půdy, ta naše jako zemědělská plocha nebo ta krajina nedokáže ani jako zadržovat pořádně vodu. Navíc jsou mnohem větší jako odchylky statistické, co se týká počasí, takže právě víc sucha, víc záplav, zase nějaký tornáda a podobně. Kam tady tyhle ty odchylky jsou jako normální, jako vždycky samozřejmě, může někdo namítat, nicméně těch odchylek je čím dál tím víc. No. A tady tenhle graf zase to je level oceánu moří. Nic moc. No, to taká jako otázka, co můžeme dělat. Ono je toho samozřejmě strašně moc. A ať je to od toho spotřebitelského koše, takže prostě nějaká jako rostlinná strava čistě. A samozřejmě jako veganství není jenom o tom jídle a různě jako, nebo vegani obecně tak používají nějakou třeba netestovanou kosmetiku, vyžu s HCSkem a podobně. Ne vždy to může být ekologický, samozřejmě jako je lepší asi si koupit nějaký rostlinný mýdlo v kusu papíru, než kupovat prostě něco v plastech, ale co se týká té efektivity, není tam zase jako nějaký velký rozdíl. Jo, ono je jako hrozně hezký, že si třeba lidi berou vlastní tašky do obchodu a podobně,
ale jako právě ten se tím úplně nespasíme. Potom je tady oblečení, samozřejmě ta rychlá moda, ta fast fashion, tak je obrovským problémem, jak co se týká životního prostředí, tak i lidí. A je jako spoustu možností, co můžeme dělat, prostě nakupovat v sekáčích, jo, nebo v hadrárnách a podobně, nebo kupovat nějaký slow fashion, nějaký fair tradeový oblečení a tak dále, anebo prostě donosit jako to, co máme, takže já tady chodím třeba teďka v rozbitý botě. No, ale jako za mě, co si myslím, že jako nejvíc efektivní, co jako jedinec já můžu dělat, je politická občanská angažovanost. My potřebujeme právě na ty politiky jako trošku vyvíjet nějaký nátlak, nebo třeba jít do té politiky, což jako chápu, že se nikomu jako moc nechce. Ale protože my potřebujeme, aby prostě ty zákony se měnily. Jo? A jako ano, jak jsem říkala, je to samozřejmě globální problém, ale někde se začít musí. A ta občanská angažovanost, takže asi jako v rámci prostě nějakého aktivismu. Můžete třeba udělat přednášku na Veganfestu, že jo, nebo prostě nějakou osvětu. Je prostě těch způsobů jako strašně moc. A jako říkám tomu teda sobecký altruismus, i když jako si říkáte, že to úplně nemá cenu, tak ono to má cenu aspoň pro vás samotný. No, já třeba jako osobně se prostě cítím líp, že něco dělám. Že prostě si řeknu, ha, já nejsem prostě na té straně těch takzvaných katů, já se snažím a prostě jako nepodílím se na té destrukci té planety jako tolik, jako prostě někteří lidé. No. Tak, tady jenom jako na ukázku nějaký dokumenty, který bych ráda doporučila, většinu z nich jsem teda viděla. Samozřejmě ono jich je jako strašně moc, takže to je jen tak pro takový jako obecný přehled. Ale vím, kolik je hodin. Jo. Jo. A tím se dostávám teda nakonec mý přednášky, to je jenom pár zdrojů, co jsem používala. Jo, spíš vám to asi nechám na těch dokumentech. Tak, aby mohla proběhnout nějaká diskuze, takže máme celkem dost času, asi 4 hodinky na to, jestli máte třeba nějaké dotazy. Já jsem mluvila asi moc rychle. Když jsem si to zkoušela doma, tak to trvalo 50 minut mimochodem, jo? Ale asi ta nervozita, tak prostě to neslyšíš, že? Tak nemáte nějaké otázky? Jestli ne, tak já to beru tak, že to byla vyčerpávající přednáška a je vám jasný jako naprosto všechno. Ano. Ano, Martine. Asi to nebude úplně pozitivní dotaz, ale mě by zajímalo, jak to vidíš. Viděli jsme tam několik možných scénářů. Přikláníš se spíše k tomu, že to nějakým způsobem dokážeme, nebo že nám to, to je třeba můj soukromý názor, já si myslím, že lidem to postupně docházet začne a začne jim docházet až ve chvíli, kdy se to bude jich přímo dotýkat a to už bude z velké části pozdě. Takže jak to vidíš ty? Děkuji ti, Lukáši, za otázku. Jo, přesně tyhle otázky jsem se obávala a čekala jsem ji ta trochu. No, já jako to nevidím moc dobře, no. Jako vzhledem k tomu, že jsem jako trochu člověk v oboru, dá se říct, mám to vystudovaný, tak já to nevidím jako úplně dobře, jo, protože prostě, jak jsem říkala, buď to se celý svět na tomhle zhodne, nebo vymřeme. Jako jestli je to dobře nebo špatně, to záleží na vás, jako jak to vidíte vy. Nicméně ty říkáš, že lidi se zpamatují, až když se je, to bude jako přímo jich se dotýkat. Nicméně ono se nás to už dotýká, jako na denní bázi, prostě i tady, jo. A jako furt se nic moc neděje, jasný, jak jsem říkala, nějaký pařížský dohody a tak dále, jako něco se dělá tak, aby se jako neřeklo. Nicméně prostě tyhle věci jako nejsou moc efektivní. A jako upřímně vidím, že to jako není úplně dobrý. A no tak jako před nejhorším tak vymřem, no. Jako, já úplně jako nejsem, jako nekoukám se na to z toho antropocentrického hlediska nebo jakoby z toho lidského, že prostě vymřou lidi, no tak prostě stane se a ta planeta se jako eventuálně prostě obnoví.
Ale jak jsem říkala, já třeba tady tyhle věci dělám jako i pro sebe. Jo? Že se jako prostě právě cítím dobře, že proto něco dělám a že myslím jako na tu přírodu tady a teď. Jo? Že prostě budu se snažit zachovat to, co máme zatím a prostě nějak to dopadne. No. Tak to je velice pozitivní nota. Co, zeptej se na něco? Kdy? Tak těch predikcí je samozřejmě hodně a to je hrozně složitý vypočítat. Nemluvě o tom, jakoby ty věci, nebo jako tady tyhle ty, jako lidi, kteří na tomhle pracují, tak úplně asi to nedokážou vypočítat jako stoprocentně. A navíc ty zprávy, co oni nám dávají, nebo třeba i těm politikům, tak jsou ještě trošku jako za růžovými brýlemi. Jo, že oni to ještě trošku jako dají níž, že hele, není to tak hrozný, dělejme něco, ale ono ve skutečnosti může být ještě mnohem hůř. Jo, ale zase fakt je to věc, kterou prostě nelze vypočítat. Jo, je to jako může to být v rámci dekád, ale jak co? Zase jak co, prostě některé věci už vidíme dneska, jak je ta degradace půdy, zvyšování hladiny, prostě oceánu, moří a tak dále, ty statistické odchylky prostě v počasí, takže my už jako jsme právě v tom rozjetým vlaku a záleží na nás, nejde zastavit samozřejmě, jo, ale záleží na nás, jako jestli ho zbrzdíme nebo ne. No. Jestli vám to tak stačilo. Jako asi vám neřekl, že v roce 2051 tak prostě vymřem, to asi ne, ale jako myslím, že jsou věci, které jako já se prostě dožiju, bohužel. Já bych měl dotaz. No. Čau, Tino. Ano, Jakube. Mě jenom zajímá, hodně se řeší, my jsme se o tom vlastně taky bavili, nebo lidi, kteří jako kdyby se zajímají o enviro a zároveň třeba jí a maso a tak říkají, že se neobejdeme vlastně bez hnoje. Chtěla bys o tom něco říct? Pro mě by to mohlo být zajímavý. Děkuji ti, Jakube, za tuhle otázku. A jo, to bych se možná vrátila k tomu ekologickému zemědělství. Takhle. Samozřejmě jako se nenastane asi to, že ze dne na den budou všichni vegani a že prostě všichni živočišná, nebo pardon, všichni takzvaně hospodářská zvířata vymřou a že prostě budeme jako bez hnojiva, že jo. Navíc ono je prostě, jsou různý způsoby, jak hnojit, ať je to prostě nějaký kompostování, ať je to nějaké jako takzvaně zelené hnojení, kdy třeba i ty plodiny se jako prostě různě střídají, mezi tím jsou nějaké jetloviny a podobně, což přirozeně právě dodává i jako živiny do té půdy, což je pomalejší proces, ale za to jako udržitelnější, takže vlastně ty alternativy existují. Jsou dokonce jakoby nějaké rostlinné farmy, dejme tomu, který čistě jedou vlastně na tom veganském hnojení, takzvaně. Jo, prostě je rostlinné hnojení i tekutý a podobně, ale jako fakt se nedomnívám, že bychom někdy byli bez hnojiva, jo, kterýho je dneska jako právě až příliš. Nemluvím o tom, že se třeba používá i koňský hnojivo a nevím o tom, že by se koně tady třeba konzumovali. Stačí ti to takhle, Jakube? Jo. Tak ještě někdo? Máme ještě čas? Tak jestli ne, tak poprosím Verču, aby mě ukončila toto trápení. Jo, ale nemám to samozřejmě v té prezentaci, to jsem tam nedala, děkuju za pozornost. A doufám, že vám to teda něco dalo.